Zima, to je náročné období. Nejen fyzicky, ale i na psychiku. Nesmíte se přestat hýbat, no a zároveň se musíte naučit odpočívat. Aha, já si zasportuju i zrelaxuju v tomto moderním hotelu v historickém centru Hané, v Olomouci. Jdu se ubytovat. Sportem ku zdraví. Dneska si zahrajeme squash. Pinkneme si tenis. Zaběháme si v gymu. A abychom to nepřehnali, skočíme do výřivky a na masáž. Jenom ta masérka byla nějaká divná. Všichni víme, jak vypadá televize. Velká černá plocha, většinou obklopená tenkým černým rámem. Co kdyby ale k designu televize přistoupili návrháři nábytku? Jak by vypadala? Tuhle otázku si položili u Samsungu a požádali o spolupráci francouzské designéry. Výsledkem je televize, která nechce být nejtenčí na světě ani netouží potom mít neviditelný rám. Naopak, rám je mohutnější a slouží jako stojan či odkládací prostor. Co na ní říkáte? V aplikacích se dronům věnujeme pravidelně, až to někdy vypadá, že je předroníno. A ono možná také je. Ostatně, Američané již pracují se zbraní specializovanou na sestřelování zbloudilých kvadropter, které narušují vzdušný prostor. A jak ke stejnému problému přistupují Japonci? Postavili lovecký dron, který ostatní létající stroje chytá do sítě. Populární dětská hra Rybičky, rybičky, rybáři jedou, tak v budoucnu dostane zcela nový rozměr. A chcete o dronech vědět ještě více? Přečtěte si článek z rubriky Trendy v aktuálním čísle našeho magazínu. A že už toho máte dost? Tak nalistujte například rozsáhlé téma o mobilní fotografii. Dále vám poradíme, jak díky mobilním aplikacím můžete ušetřit, podíváme se na hlasové asistentky, rozebereme nástroje od Google nebo službu Airbnb. A nechybí ani recenze her nebo stovka nejlepších aplikací. Magazín stahujte do svého mobilu či tabletu. Zdarma! Já nespím. Přemýšlím. Jo, to mám vzhůru nohama. No, já jsem někdy četl, že když čtete vzhůru nohama, tak trénujete úplně celý mozek. Jo? Takže já přemýšlím a trénuju. Trénuju a přemýšlím. A přemýšlím o tom, jak trénuju. A teď si asi ještě na 20 minut zatrénuju. Frag.cz FRAG.cz. Jasně, normálně tady doporučujeme mobilní aplikace, ale u mobilního webu frag.cz můžeme udělat výjimku. Právě tam totiž najdete, po čem váš relaxující mozeček touží. Kromě mobilních her máme na mysli hlavně audioknížky. Nesbo, Kepler, Olsen, Mankell. Celá tahle severská sebranka na jednom místě. Nicméně v nabídce nenajdete jenom temné detektivky a masové vrahy. Ke stažení je i humoristický román Analfabetka, která uměla počítat, nebo česká klasika Saturni. Audioknihy můžete kupovat po kusech nebo v rámci jednotlivých balíčků. Se slevou tak získáte třeba 3 mobilní hry nebo 1 audioknihu za měsíc. Jednotlivé kousky jsou přehledně seřazené podle jednotlivých žánrů nebo výhodných nabídek. A u každé položky nechybí podrobný popisek. Nákup probíhá bez registrace, jenom přes vaše mobilní číslo. Obsah si pak pořídíte přes mobilní aplikaci. Nabídka knížek se však týká jen vybraného mobilního operátora. Čoče, mně to přijde. Jestli ta matrace není nějaká moc tvrdá. A ty polštáře zase moc měkký, no já nejsem žádný měkejš, jo? Ani princezna na hrášku, ale zítra ráno mě čeká sportování. A jestli teda mě budou bolet záda, no tak to bude průšvih. Ukaž. A ono to je dobrý. Dobře, pořádná matrace. To je základ. O, to je příjemný. Co si budeme nalhávat? Spánek je důležitou součástí našeho života. Ačkoliv se budete snažit spát méně, pro zdraví je ideální alespoň nějakých 7 hodin. S tím se prostě smiřte. A pak si pořiďte chytrou postel, která vám to změří. No dobře,
Chytré postele jsou opravdu drahé. A telefon pod prostěradlem není úplně praktický. Sice existuje celá řada aplikací, které vám změří, jak moc se v noci vrtíte, ale všechny vyžadují nabitý telefon někde pod dekou. A vy si přitom můžete přímo na matraci natáhnout speciální nálepku Bedit. Ta je tenká tak, že vás při spaní nijak neruší. A hlavně nemusíte mít svůj mobil hned u hlavy. Přitom ale máte v telefonu všechny potřebné informace a ještě mnohem více. Bedit změří nejen to, jak moc se vrtíte, ale i váš tep nebo chrápání. Všechny tyhle informace pak přenáší přes Bluetooth do mobilní aplikace a na základě toho vám poskytne chytré rady, jak můžete svůj spánek zlepšit. On totiž fakt, že spíte hodně, ještě neznamená, že spíte dobře. Můžete v posteli strávit 12 hodin denně a stejně to bude k ničemu. Bedit vám tohle ukáže a ještě poradí. Do postele máte chodit unavení a klidně si nechte otevřené okno. Chladnější prostředí totiž spánku jenom prospívá. Pokud teda zrovna sousedi neslaví do 3 do rána. Při návštěvě Olomouce jsme si nemohli nechat ujít příležitost pohovořit s jednou z legend českého fotbalu, panem trenérem Petrem Uličným. Já moc děkuju, že jste přijal naše pozvání. Dobrý den. Když se ohlédnete za tou kariérou, 410 ligových zápasů, 400, nebo je to víc? Je to víc, já jsem na to velice hrdý, takže ono to je 413. Já si myslím, že dokonce je jich 416, ale já jsem byl několikrát vyhozený na tribunu od pana Karoliho, takže oni mi ty tři zápasy ještě si počítají. Rozumím. Když se podíváte takhle zpátky, na co vzpomínáte nejraději a na co naopak, co byste nejraději vymazal? Tak určitě na ty krásné okamžiky, které pro mě znamenaly nějaký úspěch, to znamená nejvíc vzpomínám asi na Sigmu Olomouc, kde jsem tady v roce 2012 vyhrál český pohár, zachránili jsme tady ligu, navíc tady žijí. Byl jsem tady už v roce 2003 až 2006, úspěšný. Vy jste působil ještě jako hráč, velmi úspěšný. Jak se změnil fotbal za tu dobu? No tak já jsem začínal v každé v Kroměříži a v roce 69 jsem šel do Sparty, za co jsem velmi vděčný, že jsem tam mohl působit vedle vynikajících fotbalistů, ale tam jsem moc nehrál, ale začal jsem hrát ligu až od roku 72 do roku 77 po trenéry Rubášem a Pospíchalem v Plzni, tehdy Škoda Plzeň, na to velice rád vzpomínám. Pak jsem odešel do Sigmy, kde jsme v roce 82 s kamarádama postoupili historicky do první ligy. Takže dá se říct, že v té době tehdy ti trenéři ve vší úctě k ním nebyli tak kvalitní, jako potom začal obrovskou takovou kariéru, anebo takovou začal nově fungovat vynikající trenér, můj vzor, Karel Brückner. Na tohle rád vzpomínám a dodneska s Karlem Bricknerem se dáváme vedle sebe na naší Sigmě Olomouc. Máte nějakou dobrou historku s Karlem Bricknerem, protože já mám jednu docela. Karel, to je velká ikona, on nemá rád moc, když se o ním zmiňují, no ale když jsem udělal asistenta, tak o Karlovi Bricknerovi se ví, že to je borec, který se do toho nedá mluvit. A já jsem, byli jsme na soustředění a já jsem ho přemluvil den předem, aby postavil místo jednoho hráče, Mirka Přiložního, který byl vynikající, aby postavil Romana Kocfeldu. On mě to slíbil a na druhý den jsem udělal rozcvičku jako asistent a říkám, Romane, pojď sem, dostal jsem tě do základní sestavy. Tak ten byl šťastný, jenže pak byla příprava a najednou na tabuli Mirek Přiložný. A Karel Brückner říká, já říkám, Karel, proč mi děláš blbce takový, jsi mi to slíbil. A on říká, Johne, já jsem se probudil 4 hodiny a rozmyslel jsem si to a pak jsem tě už nechtěl budit. Když jsme u mistrovství Evropy ve Francii, co jste říkal losu? Tak ten los vždycky, to někdo říká, že to je špatný, dobrý, já si myslím, že to je hrozný. Vám to přijde hrozný, mě zase až tak ne, protože si myslím, že jak Turecko, tak Chorvatsko jsou hratelní, musíme podat jistě nějaký super výkon a i ze Španělskem se dá hrát, takže to není Barcelona nebo Real Madrid, ale je to Španělsko, že takže i když jsou vynikající, takže s těma se dá hrát. Já věřím tomu, že naše mužstvo postoupí dál. Když budou dobrý, až bude ta chemie v kabině a na to vy jste byl expert, jak jste držel tu správnou pohodu a zároveň napětí? No tak to je základ, já jsem byl, u mě se říká, že jsem Hyde a Jekyll, to znamená jednou dobré, jednou slzí o očích, jednou jsem byl agresivní. Podle toho, jak ti hráči působili, vždycky jsem říkal, že hráči jsou šlechta, že dělají trenéra, protože pokud mají výsledky, tak si seš slavný a pokud nemají výsledky, tak tě vyhodí. Takže pro mě, já si myslím, že pro každého trenéra je důležité, abyste měl v kabině vynikající atmosféru, aby ti hráči vás uznávali, respektovali.
tady tohle, mám třeba tady hodinky, které, o kterých se už ví, že když máte tam hezký věnování. Mám tam hezký věnování, nevím, jestli to můžu říct, ale už můžu to říct, že jo. Já vždycky jsem přišel do kabiny a když jsme vyhráli ten mistrovské utkání, tak jsem, oni museli stoupnout a já říkám, si mám vás rád. A oni mi to potom napsali na ty hodinky tady a dali mi to jako věnování, což je krásný pouto mezi trenérem a těma hráčema. Pane trenére, co vy a moderní technologie? Tak to je sice, to není asi můj obor, ale člověk se s tím musí setkat, že? Tady vidíte, mám mobil, který mám pouze na to, abych telefonoval s kamarádama, nebo oni mě volají. Navíc vnoučata si s tím hrají, protože tam mají nějaké hry. Jo. Ale víc používám notebook, protože ten přece jenom tam jsou takové věci, jako je Skype. Zase tam s kamarádama nebo s těma vnoučatama, ty velice rád si s nimi vykládám. Je tam, dá se tam pustit YouTube, to znamená, že to mě strašně baví. O mě se ví, že strašně rád zpívám a tím, jak jsem v důchodě, tak si tam pouštím písničky ze 70. 80. let. Moje taková oblíbená otázka, Messi nebo Ronaldo? Tak tam Ronaldo je na babi, ten je to hezký kluk, ale Messi si myslím, že je lepší fotbalista. Děkuju moc za rozhovor. Moje dnešní první aktivita. Jak známo, aktivní odpočinek je důležitým doplňkem toho pasivního. Tak jdeme doplňovat. Důležitý je dobrá nálada, tu mám, dobře vypadat a kvalitní rozcvička. Prun je relaxační logická hříčka, která získala celou řadu ocenění. Je originální nejen provedením, ale i nápadem. V Prun jde totiž o to, že zastřiháváte rostoucí stromek a svými nůžkami se tak snažíte docílit toho, aby větve dosáhly na určité místo. Stromek začíná vždy růst ve stínu a vaším cílem je nasměrovat jej do paprsku světla, kde jeho větve rozkvetou. Musíte se tak vyhnout fyzickým překážkám, případně bojovat s přírodními živly. Pointou ale je, že stromek vyroste jen trochu a pak musíte stříhat, aby mohl růst dále. Stříhání přitom probíhá tahem prstu po displeji. Prostě ufignete větve, které pro vás nemají smysl. Jednotlivé úrovně a logické problémy nejsou nijak složité a vždy vám potrvá krátkou chvíli, abyste na to přišli. Právě proto je ale Prun vhodná na cesty do práce nebo do školy, nebo okamžiky, kdy potřebujete zabít chvilku času. Navíc hudební doprovod a celý grafický styl působí uklidňujícím dojmem. Problémem může být vyšší cena, ale jakmile se Prun objeví se slevou, určitě do hry jděte. Rozcvičku máme za sebou, pak jsme si dali skvošík. Jak vidíte, zatím v tom zápase jasně dominuju. Z části za to může pochopitelně můj velký talent. Pak je tam ohromná porce píle, no a jak my sportovci říkáme, taky potřebujete to štěstíčko, že jo? Jdu to vyhrát. Správný trénink a cvičební příprava, to je základ každého sportu. Aplikace Progression vám pak pomůže sledovat vaše cvičení, napočítá spálené kalorie, případně vám i poradí, jak máte s daným zařízením cvičit. Bude to znít trochu zvláštně, ale Progression vypadá velmi podobně jako třeba aplikace kalorické tabulky. Jenom místo jídel máte v databázi celou řadu cvičebních pomůcek či samotných cviků. A všechny mají uvedené kalorie, které s nimi za určitý časový úsek spálíte. Pokud budete s aplikací cvičit pravidelně, dokáže vám na displeji telefonu vyčarovat hodně zajímavé statistiky a koláčový graf vašich výkonů. Z jednotlivých cviků si pak můžete postavit cvičební plán a zajímavé je i to, že Progression spolupracuje s dalšími aplikacemi, například s Google Fit nebo s Dropboxem. První vám naměří nachozené kroky, druhá zase zálohuje všechna vaše sportovní data. Háček u Progression je v tom, že aplikace je z velké části anglicky. Zpočátku to bude chtít trochu tápání, co která cvičební pomůcka znamená. V popiscích ale najdete obrázky i videa, která vám daný cvik i zařízení ukážou. Jo.
musím říct, že ty sporty jsou hrozně rizikový. Na to peču. Tohle mě vyhovuje, jo? Výzivka. Paráda. Venku je hnusně a já tady teplíčko. A navíc, ha, tady se mi nemůže nic stát. To moje platku. My teda jako nevíme, co lidi s tím lamanšským průlivem tak nadělají. Přeplavali jsme ho taky a bez větších problémů. Sice nám to trvalo rok a půl, ale máme to v kapse. Přeplavání lamanšského průlivu je totiž jedna z mnoha motivačních výzev v plavecké aplikaci SpeedoFit. Apka slouží zkušeným plavcům, kteří si do ní ukládají data o uplavaných metrech, ale i úplným nováčkům. Ty za pomoci tréninkových programů učí, jak přeplavat bazén a neklesnout ke dnu. Zadávání údajů o plavání je vyřešeno opravdu intuitivně. Je na vás, jak moc podrobně chcete své výkony monitorovat. Klidně stačí, když z databáze vyberete počet uplavaných délek. Ambiciozní obojživelníci mohou aplikaci svěřit i techniku, čas nebo dokonce rozepsat jednotlivé sety. Aktivní odpočinek, aby to pro mě bylo zdravý, že jo? A tohle mi vyhovuje, jo? Hele, venku je hnusně, že by tam psa nevyhnal, já tady pěkně v suchu, neprší, nic tady nelítá, krásně záběhám, bude se mi hezky spát. O, pojď malička, ještě, pojď, jo. Přátelé, není pás jako pás. I v tomto směru moderní technologie za poslední dobu nesmírně pokročily. Mně osobně se na tom nejvíce líbí, že pomocí chytrého pásu, tabletu a aplikace se můžu při běhání podívat kamkoliv po světě. Kamkoliv. Pojďme se mrknout, jak to funguje. Co může umět takový chytrý běžecký pás? Inu, to byste se divili. My běhali na pásu InSportline InCondit s aplikací iRunning Plus. Ta pochopitelně ukazuje vaši aktuální rychlost, uběhnutou vzdálenost, spálené kalorie a pokud si připojíte třeba hrudní pás, tak i tepovou frekvenci. Vše můžete sdílet a porovnávat s přáteli třeba přes Facebook nebo Twitter. Doposud nic zásadního. iRunning Plus ovšem komunikuje s mapami od Google a společně nabízejí parádní věc. Na Google mapách si můžete nastavit jakoukoliv trasu na světě, opravdu jakoukoliv, a na pásu si ji proběhnout. To platí i pro cyklostezky nebo turistické trasy. Venku mohou padat trakaře i se senem a vy se v teple domova můžete proběhnout ulicemi Paříže nebo po vrcholcích hor. Během cvičení totiž můžete přepínat mezi třemi typy map, mezi kterými nechybí ani reálný pohled z Google Street View. No a kdo říká, že běhání na pásu je nuda? Tempíčko si nastavíte sami, nebo zvolíte jeden z 99 programů. A ještě jedna perlička. Pokud budete běhat po horách, sklon pásu zvládne kopírovat převýšení. Takže pokud běžíte do kopce, sklon běžecké plochy se automaticky zvedne. Tak popoběhneme, ne? Pokud to se sportováním myslíte opravdu vážně, tak se vám určitě bude hodit Sport Tracker. Kdo sleduje aplikace už dlouho, tak ví, že Mio Fuse používám delší dobu. Je to poměrně robustní řešení s neúplně vychytaným ovládáním, ale sleduje samozřejmě kalorie, počet kroků, ušlou vzdálenost a funguje jako hodinky, ale to největší kouzlo se skrývá tady z druhé strany. Tohle je čip, který vám měří tepovou frekvenci. Kdo sportuje, ví, že tepová frekvence je dost zásadní údaj a vy můžete sledovat pomocí barevných ikonek takhle, v jakém pásmu zrovna jste. Porovnávali jsme Mio Fuse třeba s takovým tím klipákem na ucho, co máte u ortopedu, anebo i dokonce hrudním pásem. A ty výsledky jsou opravdu stejný, takže to spolehlivě funguje. No a výsledky samozřejmě vidíte v aplikaci. Tohle je totální vrchol blaha. Masáž. Relaxační. Nic víc už ke štěstí nepotřebuju. Snad jenom hezkou masérku. Tak byste tady na trovnání za? No, tak asi jo, no. Na masáž. No, to je ono, madam. To jste trefila dobře. Výborně.
Jen takhle. No, tak už by mohlo být klidně jako příjemnější teda. Já mu má hrajslo tuto. Ježiš, já mu to se Masérskou aplikaci dnes nabízí hned několik masážních salonů. V mobilu tak můžete sledovat aktuální novinky, nebo se přes něj rovnou objednáte. Služba To je masáž jde však ještě o něco dál. Objednáte si maséra a ten přijede k vám domů nebo třeba do práce. Výhodou je, že nemusíte nikam cestovat, ušetříte čas a zůstanete v pohodlí svého domova. Služba nicméně funguje jenom v Praze, a to ve večerních hodinách. Zaměřuje se na klienty, kteří jsou dlouho v práci a návštěvu salonu už by nestihli. Přitom taková masáž může pomoci od bolavých zad nebo nastartuje vaši kreativitu. Aplikace jako taková je velmi jednoduchá. Po registraci si vyberete čas, pohlaví maséra a je hotovo. Na přesných požadavcích masáže se pak domluvíte s masérkou či masérem, až k vám přijede. V tomhle ohledu pak aplikace trochu zaostává za nabídkou na webu. Tam jsou druhy masáží pestřejší a k dispozici jsou i masáže delší než 60 minut. Jo, tenis, to je ta správná disciplína. To je sport pro aristokraty, že jo? Pro lepší lidi, v mýho střihu v podstatě. Hele, kočko, nechceš si pinknout? Puzzle hry máme rádi a ještě raději jsme, když se jednou za čas objeví nějaká originální. Takovou je bezesporu AZZL. Ocitete se v partičce podivných chlupáčů, kteří drží módní trend strakatých a výrazných barev. Před vámi je několik ostrovů a na každém několik mini příběhů z jejich života. Ty si musíte odemknout složením puzzlu. Někde jen prohazujete obdélníky, jinde otáčíte čtverce nebo posouváte prapodivné dílky. Na začátku to leckdy vypadá neřešitelně, ale jak do sebe začnou části zapadat, radostně se před vámi celá mozaika vylupuje. Vše je pak dohráno v kratičké úsměvné animaci. AZZL je moderní puzzle, který vás nikam netlačí. A na konci každé úrovně se vám po tváři rozline příjemný úsměv. Co víc si přát? Snad jen, aby aplikace byla dostání i jinde než v App Store. Tam za ní dáte 3 dolary. Ať už se válíte v hotelu nebo pod stanem, neustále můžete mít svoje data k dispozici. O to už se postará osobní cloudové úložiště MyCloud od Western Digital. Tam si uložíte videa, fotky, písničky, prostě cokoliv a pak se k tomu dostanete přes mobilní aplikaci. Zároveň na dálku můžete data libovolně sdílet. Právě o jedno takové úložiště s velikostí 2 TB budeme dneska soutěžit. Stačí jenom správně odpovědět na následující otázku. Co umí aplikace MyCloud? Za A. Nakupovat potraviny. Za B. Sdílet fotky rodičům. Za C. Předpovídat počasí. Pravidla soutěže, novinky a televizní archiv aplikací hledejte na našem webu. Tak a už nic. Žádný aristokratky, žádnej pohyb. Pěkně, hezky knížky a vodička. Tak, sportem k trvalé invaliditě se říká, že vy samozřejmě rozhodně sportujte, ale dávejte u toho na sebe bacha. A si možná dám jeden drink. Nevím, z kolik. Nevím.